Byla vám velká zima. Ale v těch hlavicích trošku to chvíli, ne? To více nejde. Sofí. Dáško. Tady? No to nám budou úplně závidět, až to mi to uvidí. Tak, kde máme sestřičku? Teď se někde ztratila. Je pro nás tím, že zase, už je to pátým rokem, co odjedeme, že by vás mohli navštívit. A vezmeme vám ty naše dary z Jižní Moravy, domácí obázky, koláče upečený, aby vám to šmakovalo. A tady máte ještě takový speciální míno, který možná můžete pomoci jako vešní. Tady od našeho hospodáře Dvařej Lovky. Takže my jsme chtěli moc poděkovat za to, že jsem teda jezdit můžeme a že jsme mohli dokonce dnes zpívat i při obětování a při přijímání. Byla to pro nás velká čest a myslím si, že je to pro děti nejenom podstava, ale taky požehnání, že se můžeme tady zúčastnit. Já naopak bych vás a vám děcka chtěl poděkovat za to, že do katedrály vnesete trošku život. Takže ta naše katedrála je tady na kopci. Představte si, my jsme tady na kopci jako malá vesnice. Tady bydlí 200 lidí. A můžeme tady 7 velkých kostelů. Tady ty kostely na tím jsou skutečně poutníci a hrska taková stovka věrných přichází. 150, 120. No ale teď to bude ještě trošku horší, protože když jsme skvělý svátek, tak nám prdá to bude jenom chalupy, no a oni jsou turisté. Takže já vám opravdu moc děkuju, ale já to musím opravdu vnímovat. A to je tady ten náš král, čím on chtěl, který jel to město králu. Teda, tak veličenstvo, děkuju. Tak máte nás koláč. Díky. Teda, to bych to jsem neviděl, krk tyhle ty. Tady máte z klobásky od krojky. No díky, to je taky děláte. No tady, když jsme nechali udělat, tady ten spodek to břeněný dělá, byla super petičky, bálkové petička, která publiká, že se tam ano, tak to je krásné. A tady máme ještě teda, abyste ochutnala i naše koláčky svadební. Tak na vaše koláče. Myslíte? Díky, fakt. Díky. A tady pro sestřičku máme ještě koláč. Protože sestřička se nám velice věnovala, takže tady máte... Tam máte koláč. Ještě jeden. Takže ten je váš. Děkuju. No a my jsme si ještě pro vás připravili písničku, která je taková postní, je to postní balada moravská. Byla loučka pěkná, zelená. Prosím, postavte se, jak máte stát. Byla lůčka pěkná zelená, kráčela po ní Panna Maria. Postřetla ju svatá Helena, daleko kráčíš, Panno Maria. A já kráčím do svých klášterů, bych nezmeškala slavnou. Došli, zešli z nebe anděle, oni hledali Panny Marie. Ona klečí při Božím hrobě, svého synáčka v slzách lituje. A můj synu, můj milý synu, odpust hříšníků, Takže tuto balanu zpívala moc Šejka.
jinak tady Vlašková maminka, která zpívala 58 roků v chrámovém sboru u nás, všechny církevní slavnosti odspívala, tak ona mě zanechala obrovské množství takových pokladů. Takže ještě jednou díky. My tady nemáme jako živé slepičky, takže sestřička tady něco obstarala trošku jiného. No abyste ochutnali, ale to nám to vyjde vaši konkurenci. Takže můžeme nabídnout takový. Ano, děkujeme. Tak. No to musíš dát do chladna, víš? Děkuji. Panu Králiu. Tak, děkuji. Pan Kuchaský utekl, aby mě to se nestalo. Tak, ale buďte jako milosrdní, protože jo, to já vám to řeknu. Ne, to tady máme, který taky nám pomáhá, ale vaším kolegům se to nedělá. Děkuju. Prosím. Děkuju. Pánové, na vědě. Tak děkujeme, děkujeme. Tak je Národní divadlo, taková zastřeka, co má zlatý plot. Co tady odsud vidíte? Tady je prezident Masaryk. Tam, když se koukáte, tak to je sídliště, takové už nové. Takže... Dejte si já vás nalákám, to jsou sídličky prezidenta Václava Havla. Můžete, samozřejmě. Kdo může, dolejeme, není problém. A zpíváme si, aby nás pán Bůh miloval. Nechcete to kombinovat? Nás pán Bůh miloval, hříchy odpustil, nebe dal. Protože tady se přijímají páni velvyslanci a takový ty vážení. No teda, tak dokonce. No vždycky vydáváme medaily a knihu a oni jdeme. Kronika, tady ji mám. Já ji nosila. Napřed já a ona mi potom. Bude armaněký. Černé zemi tykala, doletěl k ní krahulíček malý pták, doletěl k ní krahulíček malý pták.
lista, budeš-li lisa Vlašověnko vydávat, až se bude suchá linda zeleňat. Až se bude suchá linda zeleňat. A nakoupil zeleného hedvábu. A nakoupil zeleného hedvábu. Omotal si ju suchou lindu dokola, omotal si ju suchou lindu dokola. A včil budeš Vlašověnko ženáma. A včil budeš Vlašověnko ženáma. Takže díky. Cyrila Metoděje, spolu katedrály, kde také odpočívá svatý Václav a Vojtěch. Nedaleko svatá Ludmila, u ní jsme byli, když jsme cítili ty palmy. Ať vám žehná všemohoucí a milosrdný Otec i Syn i Duch Svatý, ať vám požehná to, co vám tam připravili, a dobrou chuť. Děkujeme vám. Děkujeme vám. Děkujeme vám. Děkujeme vám. Děkujeme vám. Bohem. Pane Bohem. Bohem. Pane Bohem. Pane Bohem. Někdo ještě máte studený ruce. Pane Bohem. Bohem. Pane Bohem. Pane Bohem. Vy tam nejste vidět, Maruško, ty tam nejsi vidět. A to ani není důležité. No, je to důležité. Pane Bohem, ty se vystrč, já se schovám. Jako mlíko.